Ahoj, vítejte u dnešního videa. Na dnešní jsem se strašně moc těšila, protože konečně spolu sáhneme do tohohle obrovského balíčku, který mi přišel přímo z Ameriky. A já jsem z něj měla neskutečnou radost. Už jsem vám to samozřejmě ukazovala na stories, ale podívejte se na to. Dnes tedy tématem videa bude Game of Thrones a kolekce od Urban Decay, kterou právě tedy ve spolupráci s tímhle televizním seriálem vytvořili. Já nevím jak vy, ale já osobně Game of Thrones naprosto zbožňuju, viděla jsem všechny díly, i když teda teďko vlastně oni měli skoro možná rok a půl nebo dva roky pauzu, takže už se toho hodně nepamatuju, tak přemýšlíme, že právě to pojedeme od začátku, když budeme čekat na nový díly. A právě 15. dubna na stránkách online na urbandecay.cz by měla být tahle ta kolekce a začátkem května podle mých informací v Sephorách. No, já jsem se tady právě koukala na stránky, co píšou, a píšou tedy: spojili jsme se s HBO a vytvořili kolekci Urban Decay Game of Thrones, inspirovanou naším oblíbeným západozemím a silnými ženami ze sedmi království. To je strašně teda divný v češtině, jo, protože v angličtině Westeros žijou s ním mnohem líp. Od pobřeží dračího kamene po zamrzlou krajinu za zdí tato kolekce nám pomůže vytvořit luky inspirované rodem Starku, Targaryenů, Lannisterů i bílými chodci. Bílými chodci. To je taky takový divný, to já radši poslouchám White Walkers. Tak já teda to otevřu, sundám ten vrchní díl, tu krytku, nebo ten poklop. Takhle je tady prospekt, kde vlastně je popsaná paletka, jsou tam tady jak názvy, tak i popis těch odstínů, jestli jsou lesklé nebo matný, a potom je tady ještě zbytek teda té kolekce. Celá ta kolekce je právě tady v tom obalu, jo. Já jsem z toho byla úplně u vytržení, když mi to přišlo. Prostě je to fakt nádhera. Já asi první věc, co teda udělám, tak vyndám tu paletku, protože ta je naprosto nádherná. Podívejte se, jak to vypadá. Rozhodně to není paletka, která by byla nějaká extrémně praktická a na cestování, to je asi nám všem jasný. Nicméně myslím si, že v tomhle případě o to vůbec nejde. Když ji otevřete, tak tady právě je takovýhle velký zrcátko a je tady mapa Westeros. No a když se to ještě takhle odklopí, tak tady je dokonce Iron Throne, jo? Takhle můžete udělat a on vyjede a je tady nějaký komentář Tyriona Lannistera. Což mimochodem je asi moje nejoblíbenější postava. To mi možná dejte vědět dolů do komentářů, teď se to stopněte. Kterou postavu z Game of Thrones máte nejradši? A teď, když to takhle vytáhnete, tak tady právě je celá ta paletka. Já se to takhle položím, abych to mohla z toho dostat. A ta vypadá tedy takhle. Je rozdělená na čtyři části. Ta úplně nejvrchnější, ta je vlastně tady za tou zdí, jo. Tam jsou ty White Walkers a tady to píšou tady Take the Black, White Walker, Frozen North, Free Folk a Hard Home. Je to taková opravdu studená, ledová část, bych řekla. Tak potom tady máme Winterfell a tady je Nymeria, Winter is here, Weirwood Leaves, The Sign a Winterfell. Winterfell je překrásná barva, kterou já bych strašně chtěla použít, ale asi dneska stihnu jenom jeden luk, protože vy jste chtěli to video co nejdřív a psali jste, chceme ho hned, tak chceme čtyři luky. To se prostě nedá, jo, protože to je samozřejmě na mnohem víc dní střihání a hlavně teda já jako nemůžu za sebou nalíčet oči, odlíčet, nalíčet, zase to bych byla úplně jako rudý oči, tam mám hodně citlivý, takže to nejde. Tak, potom tady máme King's Landing a tady jsou odstíny Red Keep, Castle Rock, House Lannister, Lannister Red a tady King's Landing a poslední je Bay of Dragons a tam je Stormborn, House Targaryen, Dothraki, Bendony, to je hezký, Bay of Dragons, tak to vypadá tady takhle. Teďko tadyhle dole, když se to vysune, tak tady je takový šuplíček, který právě zase taky je plný dalších produktů. Já jsem si vás maličko přiblížila, abyste mě viděli. A na oči zkusím použít tyhle ty dva štětce, které jsou fakt úplně boží. Já teda nevím, jestli to bude fungovat, ale je to strašně pěkný. Tohle to je Jon Snow's Long Claw. Kdo sleduje Game of Thrones, tak to pro ně asi není samozřejmě překvapení ten název a ten štětec je prostě úplně boží. No, on má vlastně na vršku takovýho vlka s červenýma očima. Já nevím, já tyhle ty štětce od Urban Decay teda nemám moc ráda, oni je mývají v paletkách, ale tak zkusím to. A potom tady máme Arya Stark's Needle, který je teda takový menší a samozřejmě vhodný třeba na nanášení takhle barvy na víčko.
No, tak já přemýšlím, s čím začnem. A vy jste chtěli nějaký zeleno-fialový look, i když samozřejmě já sama o sobě, asi je vám to jasný, tíhnu tady k té části, úplně strašně jsem chtěla udělat look tady s tím a tuhletu spodní linku, ale podobné líčení asi už jsem dělala. Já začnu touhletou přechodovou barvou, která se jmenuje House of Lannister. A je to tady taková matná, řekněme peach barva a beru si na to teda štětec Johna Snowa. Mimochodem teda nevím, jestli to vidíte na té kameře, asi by to vidět být mělo, tak jak jsem měla ten primer od Essence, tak mi tady vyrašilo asi 7 pupínků. Mám to sice teda zamaskovaný, ale myslím si, že to trochu vidíte, je tady taky ještě takhle dva, jo. Takže si myslím, že to SPF-ko opravdu v těch bázích a v těch krémech pleťovejch, které jsou přímo jako na opalování, v těch normálních denních mi to tolik nevadí, tam většinou není tak vysoký, ale v těch na opalování mi to vadí a strašně se mi z toho opravdu ucpávají pory, takže tu bázi si myslím, že asi už pro jistotu teda nepoužiju. S tím stínem se pracuje super, nemám žádný výhrady, já se teďko vemu Lannister Red a opět tady Jon Snow Long Claw, trošičku jenom do toho ťupnu. A stmavím vnější koutek, ale vzhledem k tomu, že já budu dávat právě na to víčko ještě fialovou a zelenou, tak to udělám jenom takhle jemňoulince. Vidíte, že ty stíny jsou nádherně pigmentované. Já už jsem je swatchovala a z těch swatchů nemůžu říct, že bych s nějakým tím stínem měla vyloženě problém. Zase nevydržím a vezmu si blending brush, protože se to fakt blbě rozmazává tady tím štětcem. Tohle bude určitě lepší. Já jsem to oddělala, to víčko, i když teda v mém případě, jak jsem říkala už několikrát, to není moc jednoduchý, vzala jsem na to tenhle korektor All Nighter od Urban Decay a on je docela suchý, takže jsem asi nezvolila úplně nejlíp, ale tak chtěla jsem dneska použít jedině produkty od Urban Decay, celá jsem s nima nalíčená, budete mít vypsaný zase jako vždycky dole v infoboxu. No a teď tedy se vrhneme na odstín Bend the Knee, který je překrásný a já ho začnu nanášet sem do té přední části víčka a pěkně ho tam takhle připlácnu. Já budu teda pokračovat fialovou na vaše přání a to si vezmu odstín Stormborn, což je nádherná metalická fialová, já si trošičku otřu štětec tady do kapesníčku a začnu ji vrstvit přesně za tu světlonkou. A takhle ji tam pěkně připlácávám na to víčko. No, musím teda podotknout, že docela opadávají pod oko tyhle metalický. Mám toho tady napadáno hodně, ale snad se toho potom zbavím. Já si možná teda vemu ten odstín Weirwood Leaves, což je taková právě teplá, temně fialová. Zkusím ji nabrat na ten needle štětec a navrstvit ještě takhle sem. Nebude to přeplácaný, ale vy víte, že já mám radši neutrální odstíny, zvláště čím jsem starší, tak tím víc mám pocit, že ten neutrál mi slušej, protože samozřejmě s nima se dá mnohem líp korigovat na dokonalosti. Když si dáte barevné stíny, všechny disbalance v obličeji vylezou, zatímco s těma neutrálama to líp zakryjete, což samozřejmě v tom vyšším věku už je žádoucí. Teďko sáhnu do odstínu White Walker, což je taková světloulinká modrá se šimerem. Myslím si, že to opravdu odpovídá tomu odstínu bílejch chodců. A nanesu ji takhle do vnitřního koutku. Jdeme na spodní linku a já si myslím, že tam dám tuhle tu zelenou. Nádherná smaragdová barva. The Side. A ona se mi právě bude hodit dneska i k tomu topu, což jsem teda samozřejmě si vzala záměrně, protože jsem si říkala, když tam dáme zelenou, tak a tím mám i na sobě. A to teda nanesu klasicky tuškovým štětcem na spodní linku z té vnější části. Já hrozně toužím vyzkoušet tuhletu barvu Frozen North, což je zase metalická, taková tyrkysová. A já ji právě dám takhle na ten přechod mezi tou světlonkou modrou White Walker a mezi tou zelenou The Side. Tak já si myslím, že oči máme vystínovaný, vypadá to super, ale nevím teda jak na té kameře, a když se tady kouknu toho displeje, tak mě úplně přijde, že to tam je flekatý, což ve skutečnosti vůbec není a ten cut crease je úplně nádherný. Já nevím, jak to vidíte, ta kamera to občas pobírá prostě hrozně blbě, tak to už tak omluvte. Tak já tady mám 4 tušky na oči, takhle vypadají ty obaly, jsou nádherný. První z nich je taková ledová a ta se jmenuje The Night King a je to tuška, která je bílá, taková iridescentní. Hodně měkonký jsou tyhle tušky a ona má takový jako až modrý odlesky a třpytky.
Já přemýšlím, že tuhle tu tušku bych právě ještě takhle trošičku tady dala na ten vnitřní koutek malinko, že by to ještě prozářilo. Máme odstín Winterfell Snow, což je teda nádherná takováhle tyrkysová barva a já si myslím, že s touhle barvou právě půjdu na vnitřní spodní linku, protože ta je božská, úplně skvěle se mi bude dneska hodit. Další odstín, který tady mám, tak je tahle ta nádherná metalická zlatá a ta se jmenuje Lannister Gold a je fakt překrásná tahle tuška. Já jsem si i říkala, jestli nedá do toho přechodu, ale ono je to spíš tak jako do modra, do fialova, asi by to nebylo hezký, tady přechodu toho cutcreaseu. A poslední, kterou tady mám, tak je Dragon Smoke a to je takováhle nádherná, nádherná, temná fialová se třpitkama zase. A já si myslím, že s touhle tuškou já dneska udělám právě horní linku, protože já ji nechci nějak úplně výraznou. Já jsem nalepila řasy a ještě jsem dodělala linku vlastně na okraji toho cutcreaseu. Doufám, že to je vidět dobře. Zase, jestli to je někde nějaký takový, se vám to zdá křivý nebo vlnitý, tak to není proto, že by to tak bylo, ale že fakt už tu kůži mám hodně povislou, takže to prostě je typ líčení, který není ani na můj tvar oka a ani už jako k mýho věku, ale chtěla jsem vám to ukázat, abych udělala zase něco trošičku jako víc extravagantního. Tak, co se týká řasenky, tak jsem si vzala Perversion maskaru, taky tady od Urban Decay a nalepila jsem si řasy nejvýraznější, které budou z takový tý přirozený kolekce, která má ten pásek průhledný, takže na ty se určitě můžete těšit. A já ještě malinko takhle ty řasy sjednotím s těma umělejma. Taky, jak vidíte, tak hodně vytahuju to obočí právě, abyste hezky viděli to víčko, protože když ho povolím, tak už mi to spadne a ty stíny prostě nejsou vidět tak dobře. No, já myslím, že oči jsou perfekt, aspoň v reálu. A jdeme na tvářenku. A to tady mám takovýhle produkt, který mě osobně moc nezaujal, protože já tyhle tinty nemám ráda. Jmenuje se to Dracarys Lip and Cheek Stain. Je to hrozně rozkošný, protože je to v takovémhle kapátku a ta barva je samozřejmě červená, takže to vypadá trošičku jako dračí krev, což je moc pěkný, ale bojím se, že teď, když si to dám na ten make-up a na ten pudr, že to nebude úplně asi ideální. Já zkusím trošičku nanést a hnedka to rozťupkat houbičkou. Takže tohle ne. To mi opravdu odebralo make-up i pudr a nevím, jestli to vidíte, ale asi jo, a udělalo to takový flek. Takže to já se dneska bohužel nedám, přátelé, a myslím si, že ani to vůbec nebude produkt pro mě, já tohle to nemám ráda. Já tady mám ale něco lepšího teďko, to mě osobně se pozdává mnohem víc a je to rozjasňující paletka, která se jmenuje Mother of Dragons Highlight Palette. Takhle krásně to vypadá, je to úplně úžasný, má to design opravdu jako dračí kůže, taková embosovaná, je to fakt super. A když to otevřete, tak uvnitř jsou tři rozjasňovače a mají embosovaný dračí vejce na sobě, což je zase úplně boží. To mě ale teda napadá, že vlastně nemám žádnou tvářenku, takže já si vezmu štětec na tvářenku, tohle je D54 a sáhnu tady do toho růžového. A zkusíme, jak to bude vypadat, jestli náhodou by to neudělalo i trošičku tváře. Myslím si, že tenhle růžový právě se nám dneska bude hodit, protože ta fialová a růžová tady na víčku je studená. I když máme i vlastně tady teplejší ty konce toho oka, tak ale, tak tvářenka to není úplně. Tak já to ještě udělám jinak. Já smíchám tyhle ty dva. Ten zlatý a ten růžový. Uděláme z toho takový jakoby rose gold odstín. A nanesu ho takhle na vršek lícních kostí. To vypadá teda moc hezky. A překvapuje mě, že to není tak tmavý. Já jsem si myslela, že to bude hodně tmavý. Co se týká tvářenky, tak já asi zvolím tuhle. Připadá mi, že k tomu půjde a ta se jmenuje TMA. Je to Afterglow 8-hodinová tvářenka. Je docela tmavá, takže musím opravdu opatrně, protože já jsem teďko hodně světloučká. Jdeme na rtěnky, kde tady mám teda čtyři. Všechny vám ukážu. Já asi prvně vezmu tuhle a to je odstín, který já bych se k tomuhle líčení vzala. Je to barva Sansa Stark a je to sheer formula. To znamená, že tahle rtěnka nebude extrémně pigmentovaná. Vidíte, že se to krásně hodí. A bude to jenom takový nádech barvy na těch rtech. No, ale teda jako
Možná je na mě docela ještě do meruňkovo oranžová víc, než bych si já představovala. Tahle hrdinka je určitě krásná, příjemná, nahození do kabelky na všední den super. Já bych ji osobně viděla k té King's Landing části. Tam, když se takhle podíváte, tak si myslím, že to vypadá opravdu krásně. Já se teďko vezmu tento odstín a ten se jmenuje Cersei Lannister. Je to metalická hrdinka a je to takovej hnědozlatej až odstín. A navíc je to barva, kterou já úplně nesnáším. Takže si vůbec nemyslím, že to bude hezký. Já nevím, jestli jsem divná, ale teďko jsem se takhle koukala do zrcadla a na druhou stranu, víte, že se mi to nezdá úplně blbý? Napište mi dolů, co na to říkáte, na tuhle hrtěnku k těm očím, protože ono se to hodí k té vnější části a fakt to zase možná nevypadá úplně tak špatně. Asi bych tuhle hrtěnku taky viděla tady týden z té teplejší zemitý části, nebo možná ještě tady. Takhle bez té těnky možná to nakonec vypadá nejlíp, když nějaký zbyteček tam ještě je. Mám tady další a ta se jmenuje Daenerys Targaryen a opět je to metalická rtěnka. A je to takováhle krásná červená, která teda dneska se mi asi taky hodit nebude. Celkově mi připadá, že ty rtěnky nějak s tou paletkou neladě, jo? Že to je takový každý pes jiná ves. Vůbec si neumím představit, k čemu tady tu červenou zkombinovat. Třeba k těm fialovým se mi to vůbec nelíbí. Možná k těm modrým, že by to nebylo špatný. Tohle je klasika, to je sázka na jistotu. Tady k tý zelený a fialový taky ne. No tak uvidíme, jaká bude teda na rtech. Tak tohle asi opravdu ne, rozhodně ne v této kombinaci, to už je hrozně přeplácený. Ale jinak ta rtěnka sama o sobě je opravdu nádherná. Je teda metalická, červená a řekla bych, že to je takovej ten typ vánoční červený. Fakt je krásná teda. Jdeme na poslední odstín a ten je hodně výrazný, tmavý, jmenuje se White Walker. A je to takováhle úžasná, temná, vínová. Já si zase myslím, že k tomuhle spektru barevnému se dá nakombinovat všechno, ale zároveň půjde i k těm fialovým a zlatým, i si myslím k tý zelený a fialový a myslím si, že i k těm modrým. Tahle ta rtěnka mi taky připadá docela univerzální vzhledem té palece, na rozdíl teda od té červený. No, nevím teda, jak to bude vypadat k těm očím, to asi nebude nic moc. Nemyslím si, že to vypadá nějak úplně strašidelně nebo blbě, ale na mě už je tam opravdu dneska hodně barev, jo. Jak na tom voku, plus ty linky, třpytky. Takže já bych asi takhle tmavou rtěnku nevolila. Teď mi ale řekněte, co já si mám dát na závěr videa a na thumbnail, to je docela složitý. Já jsem se možná zcvokla, ale já si asi dám tu hnědou, metalickou, ať je to zase něco úplně jiného. Tak tady už vidíte kompletní dnešní look, určitě mi dejte dole vědět, jak se vám líbí, já jsem se opravdu snažila, aby to bylo hodně barevný, abych uspokojila vaši touhu po barevném líčení. 100% s touhle paletkou si dáme ještě víc líčení na Instagramu, ale já jsem tohle video chtěla udělat co nejrychleji, abyste prostě tuhle kolekci viděli, než to přijde k nám. Tak právě s paletkou bych asi začala, mně připadá úplně v pohodě, sice je pravda, že ty stíny mi docela opadávaly pod oko, ale jako nevím, je to asi tím, že mají v sobě takový větší částečky, protože tyhle ty matný, tak s těma se pracovalo úplně skvěle a neopadávaly vůbec. Když si myslím, že to je na takovýto hraní blázniviny a že k ní budete potřebovat paletku nějakou základní matnou, protože většina těch stínů je opravdu lesklejch, metalických, barevných, efektových. Paletka rozjasňovačů mi připadá úplně v pohodě, zase naprosto nádherný obal. Ty odstíny jsou zvolený, si myslím, celkem citlivě. Když smícháte ten růžový a zlatý, jak jsem to dneska udělala já, tak vidíte, že to vypadá opravdu hezky na té pleti. Nemůžu se na to nějak stěžovat. Dokonce ani tenhle ten třetí není nějak úplně extrémně tmavý. Já jsem ho ještě malinko potom ťupla takhle na předek těch tvářiček a myslím si, že to vypadá hezky. Co se mi ještě samozřejmě strašně líbí u celý té kolekce, tak jsou jednak teda názvy těch stínů, ale i to, že právě třeba tahle ta dračí rozjasňující paletka je pojmenovaná po těch třech dracích od Daenerys, jmenují se Drogon, Viserion a Rhaegal. Pak tady máme dva štětce, Jon Snow Longclaw a Needle od Arya Stark. Myslím si, že tohle je už opravdu taková blbost, kterou vůbec nepotřebujete, ani se s nima nelíčí nějak úplně dobře. Ušky 24/7 Glide-on, ty si myslím, že jsou úplně v pohodě, jsou krásně měkký, krémový, dobře drží na spodní vodní lince, takže proti těm nemám vůbec nic. Co se ale mně osobně vůbec nelíbí tedy jako produkt, nicméně vzhled a nápad je skvělý,
tak je tenhle ten Lip and Cheek Stain Dracarys. No a poslední rtěnky, ty mi připadají opravdu úplně super. Nemám proti něm vůbec nic, odpovídají teda finishům i odstínům na těch rtech. Tak jo, to by bylo pro dnešek úplně všechno. Celkově z té kolekce já jsem naprosto nadšená. Samozřejmě i z toho PR balení, který je teda nádherný. Jako jestli jste fanoušci Game of Thrones, tak si myslím, že už jenom pro ten pocit byste si něco měli pořídit, ať už by to byla nějaká ta rtěnka, nebo tuška, nebo třeba ta palatka rozjasňovačů. Myslím si, že se vám to opravdu bude líbit a že to používat budete. Tak jo, to už je ode mě úplně všechno. Vy mi nezapomeňte dát dole vědět, jestli jste fanoušci Game of Thrones, co říkáte na dnešní look, na tyhle ty produkty, protože vím, že jste se na to hodně těšili, stejně tak jako já. Já už vám poděkuju za zhlédnutí. Určitě nechte na tohle video like, já si toho moc cením a nezapomeňte taky odebírat, aby vám žádný další moje video neuniklo. Užívejte si krásný jarní dny a já se na vás budu těšit příště. Ahoj!